Ahoj, dobrý den, já jsem Honza Benda a v tomhle příspěvku bych s vámi rád pozdílel některé poznatky a zkušenosti týkající se vztahu všímavosti, akceptace a 4 takzvaných vznešených postojů. Připomeňme si nejprve, že schopnost všímavosti zahrnuje 2 důležité aspekty. Za prvé schopnost uvědomovat si a jasně rozlišovat procesy probíhající v těle a v mysli v přítomném okamžiku. A za druhé, schopnost akceptovat tyto vnitřní procesy bez automatické averze k nim anebo ulpívání na nich. V tomto příspěvku se přitom zaměříme na ten druhý aspekt, tedy akceptaci. Proč je akceptace tak důležitá? Jde o to, že když my sami anebo někdo druhý prožíváme nějaký nepříjemný pocit nebo stav mysli, můžeme k tomuto nepříjemnému vnitřnímu procesu nebo stavu zaujímat různé postoje. Nepříjemný pocit můžeme například ignorovat, popírat, můžeme disociovat, můžeme prožívat odpor, zášť, pohrdání, můžeme sebe nebo druhé schazovat, obvinovat, odsuzovat. Můžeme být cyničtí, škodolibí. Můžeme žárlit, závidět nebo se litovat a tak dále. To vše jsou naše docela běžné reakce na nepříjemné pocity nebo stavy. Reakce, které ovšem nepřispívají ani k tomu, abychom se cítili dobře, ani k tomu, abychom dovedně zvládali náš život. Všímavost naše postoje ke všem prožívaným fenoménům ale mění. Učí nás všechny prožívané jevy akceptovat. Mění tedy naše automatické reakce a my pak často poněkud překvapeně zjišťujeme, že se cítíme líp a že uvedené pocity a stavy i mnohem lépe zvládáme. Jak lze ale schopnost akceptovat nepříjemné pocity a stavy rozvíjet? Ve skutečnosti jde o postupné rozvíjení 4 takzvaných vznešených postojů, tedy laskavosti, soucitu, sdílené radosti a vyrovnanosti. Při rozvíjení všímavosti tyto 4 postoje postupně nahrazují všechny formy odporu i ulpívání a umožňují pak našemu prožívání volně plynout. A netrpět tedy zbytečně víc, než je nutné. Znamená to však radikální obrat. Zatímco výše uvedené negativní postoje se k nepříjemným pocitům a stavům obracely obrazně řečeno zády, při rozvíjení 4 vznešených postojů se postupně otáčíme ke všem nepříjemným pocitům a stavům obrazně řečeno čelem. Neutíkáme před nimi, ani je nepotlačujeme, ale prožíváme je s plným a jasně rozlišujícím vědomím. Chtěl bych ale zdůraznit, že všechny 4 vznešené postoje se týkají v první řadě našich vlastních věmů, pocitů, myšlenek a stavů mysli. Teprve když dokážeme být laskaví sami k sobě, mít soucit sami se sebou, dovolíme si prožívat radost a vděčnost a dívat se nestranně na každý jednotlivý fenomén, který se v našem prožívání objeví, můžeme pak zaujímat tyto postoje také k druhým lidem a dalším živým bytostem. Vznešené postoje směřují současně dovnitř i ven a tyto 2 směry nejde ve skutečnosti oddělit. V praxi však nejde rozvíjet tyto postoje nejdříve k druhým a pak teprve k nám samým. Při jejich rozvíjení je třeba začínat nejprve v našem vlastním těle a mysli a teprve pak lze tyto postoje rozvíjet také k druhým lidem a dalším živým bytostem. Připomeňme si, že cílem rozvíjení všímavosti není naučit se vytěsňovat a ignorovat všechno nepříjemné, vytvořit si kolem sebe nějakou dokonale těsnící bublinu. Cílem je naučit se zůstat otevřený, receptivní a akceptovat přitom všechny příjemné i nepříjemné fenomény bez odporu a ulpívání. Pak lze rozpoznat skutečnou povahu a podmíněnost všech prožívaných fenoménů a o to při meditaci všímavosti a vhledu jde. Při rozvíjení všímavosti se postupně zbavujeme všech egoobranných mechanismů a otevíráme se světu ve své zranitelnosti. Nevyhýbáme se utrpení, ale učíme se jej nenásobit. Překračujeme své malé já a zůstáváme vědomně ve spojení s ostatními živými bytostmi. A právě v tom nám pomáhají 4 vznešené postoje. Laskavost, soucit, sdílená radost a vyrovnanost se v praxi prolínají, doplňují a vyvažují. Zároveň je však můžeme seřadit hierarchicky, protože laskavost je předpokladem soucitu, soucit je předpokladem sdílené radosti a ta je předpokladem vyrovnanosti. Dosáhnout vyrovnanosti je úkol nejnáročnější. Nejsnazší je naopak začít s rozvíjením laskavosti. Pojďme si ale o každém z těchto postojů říct něco víc. Laskavost nebo též dobrotivost představuje srdečný postoj opravdového přátelského zájmu, něžnou zvědavost spojenou s péčí. Zahrnuje ohleduplnost, trpělivost, přání dobra, štěstí, klidu a míru. Není ničím podmíněná, není za něco, nepřipoutává, nechce vlastnit nebo ovládat. Je všeobjímající, všezahrnující a zvláště zaměřená na naše slabá místa a nedokonalosti. Můžeme si ji představit jako postoj milujících rodičů k malému, bezbrannému dítěti. Když rozvíjíme laskavost k sobě, učíme se být sami k sobě trpěliví, učíme se pečovat o sebe jako o vzácného hosta. Učíme se nebýt k sobě přehnaně kritičtí a přísní a také se vzdáváme nejrůznějších přesvědčení a příběhů, které jsme si vytvořili o sobě samých. Učíme se být na sebe hodní za všech okolností. Vynesli jste někdy pavouka z domu na lopatce? Pak jste k němu byli laskaví. Nechtěli jste ho mít doma, ale přáli jste mu šťastný život. Z pohledu psychoterapeuta mohu říci, že teprve když k sobě začneme být laskaví, můžeme začít odhalovat naši opravdu niternou zkušenost. Opravdové hluboké sebepoznání je tedy podmíněno laskavostí k sobě. A stejně tak platí, že chceme-li účinně pečovat o druhé, potřebujeme nejprve rozvinout laskavost k sobě samým. Soucit je postoj, který zahrnuje jednak jasné rozpoznání bolestivé zkušenosti a zároveň záměr pomoci utišit nebo ulevit této bolesti. Je chvěním srdce, které se neodvrací od bolesti, ale objímá ji s porozuměním, moudrostí i sílou ji unést a zvládnout. Není to lítost, která vychází z dojmu oddělenosti a skrývá v sobě povýšenost, nedůvěru k druhému a někdy i lpění na utrpení. Je to postoj solidarity, vycházející jednak z porozumění hluboké propojenosti živých bytostí a také z pochopení skutečnosti, že bolest je univerzální a někdy nevyhnutelnou součástí lidské zkušenosti. Thich Nhat Hanh, vietnamský zenový mnich, napsal knížku s názvem Soucit je sloveso a naznačil tím, že soucit je spojený s akcí, se snahou pomoci. A podobně jako laskavost, ani soucit nesoudí, kdo si zaslouží soucit a kdo ne, ale zahrnuje všechny. Rozvíjení soucitu vyžaduje ještě mnohem větší trpělivost a mnohem větší odvahu než rozvíjení laskavosti. Vyžaduje od nás, abychom se seznámili s těmi nejděsivějšími strachy, které se skrývají v naší duši, s pocity nekonečné osamělosti, méněcennosti a studu. A abychom poznali všechny obranné mechanismy, díky nímž jsou tyto bolavé pocity ukryty velmi hluboko v nás a jsou za běžných okolností drženy mimo naše vědomí, dokud nejsme připraveni se s nimi konfrontovat. Rozvíjení soucitu tedy vyžaduje hluboké prozkoumání naší temnoty, našeho stínu. Teprve když opravdu porozumíme, jak nám naše obranné mechanismy ve snaze zabránit bolesti brání cítit také lásku, sounáležitost a blízkost, naše srdce se otevře soucitu. Právě tak získáme moudrost a teprve pak můžeme vlastní potíže i potíže druhých zvládat opravdu dovedně. A díky soucitu k sobě pak také soucitit s druhými. Někdy se mi zdá, že zájemci o všímavost příliš nerozlišují mezi laskavostí a soucitem. Rozdíl mezi těmito dvěma postoji je však obrovský. V psychoterapii bychom s laskavostí nevystačili. Nejen, že by naše pomoc nebyla účinná, ale v těch vážnějších případech, kdy se setkáváme s opravdovými hlubokými lidskými traumaty, s příběhy zahrnujícími zneužívání, úmrtí blízkých a tak dále, bychom s pouhou laskavostí mohli klienty i poškodit a zablokovat je na jejich cestě k uzdravení. Pamatujme si proto, že rozvíjení soucitu vyžaduje opravdu hlubokou a dlouholetou práci na sobě, hluboké sebepoznání. Pak může léčit a být ku prospěchu nám i těm druhým. Než přejdeme ke sdílené radosti, chtěl bych s vámi sdílet jednu svou zkušenost z cest. V uplynulých 23 letech jsem opakovaně navštěvoval země jihovýchodní Asie. Byl jsem i v Severní a Jižní Americe a samozřejmě také po Evropě. Prakticky všude jsem přitom potkával usměvavé lidi a všude, kde jsem se trochu zdržel, jsem zažíval nejrůznější veřejné oslavy, festivaly, náboženské slavnosti a tak podobně. Když jsem se pak vracel do Čech, téměř vždy jsem s příletem do Prahy pocítil zvláštní změnu atmosféry. Lidé u nás se mi zdáli zasmušilejší, zvláštně vystresovaní, v napětí. Na neznámé lidi se u nás málo kdo usměje. Kde je radost? Je to pozoruhodné, ale ani schopnost prožívat radost, hrdost nebo vděčnost není samozřejmostí. Tak jako se mnozí bojíme plně se otevřít lásce, abychom se vyhnuli pozdějšímu bolavému zklamání, bojíme se také se na něco těšit anebo se radovat. Snad se bojíme závisti a tak, když zažíváme nějaký úspěch, raději radost příliš neprojevujeme. A tak s rozvíjením sdílené radosti musíme začít opět nejprve u sebe, než se naučíme mít radost z radosti druhých. Radost je přirozenou reakcí na úspěch, zisk, dosažení cíle nebo porozumění s druhými. A je přirozené radost sdílet. Je to oceňující postoj, zahrnující údiv, uznání, požitek a vděčnost. Radost je spojená s pocitem, že všechno je v pořádku a že si můžeme užívat a vychutnávat to, co máme. Sdílená radost je pak radost ze štěstí a pohody druhých. Je spojená s pocitem sounáležitosti a s rozpoznáním vzájemné propojenosti a závislosti mezi lidmi, ale i lidmi a přírodou. Není to bujarost, odbržděná lehkovážnost, utrženost ze řetězu, předstírané veselí. Je to opravdový smích a uvolnění v našem srdci. Sdílenou radost prožíváme, když pozorujeme hrající si štěňátko, které vesele poskakuje na louce a honí se za motýly. Díváme se, jak se štěně přirozeně raduje ze života a radujeme se s ním. To je sdílená radost. Rozvíjení sdílené radosti předpokládá v první řadě překonání našeho pocitu méněcennosti a procitnutí transu oddělenosti a odcizení. Předpokládá také rozvinutí důvěry v sebe i důvěry k druhým. Teprve když překonáme strach z vlastní méněcennosti, můžeme se otevřít druhým a pochopit naší hlubokou propojenost, vzájemnou závislost a prožít pocit jednoty a rozplynutí ega. Pak měníme naše rivalizující nastavení já versus oni na nastavení ke spolupráci a prožívání společného my. Učíme se tak žít naplno ve vztazích, vychutnávat si život a přitom neulpívat a nebrat věci příliš osobně. Objevujeme tak nový zdroj netušené vitality. Učíme se s pokorou žasnout a radovat se ze všech malých i velkých zázraků, které nás obklopují. Sdílíme s druhými svou radost a radujeme se z jejich radosti. Tak rozvíjíme sdílenou radost. Vyrovnanost nebo též nepřipoutanost je nejpokročilejším vznešeným postojem, který se obvykle rozvíjí až v opravdu pokročilé meditaci, když dojde k prožitkovému poznání prázdnoty všech fenoménů a hlubokému pochopení neexistence jakéhokoliv trvalého, neměnného já. Je to postoj úplné neutrality, tedy postoj, který nejen všechny bytosti, ale i všechny prožívané fenomény, tedy myšlenky, pocity, nálady, vjemy, bere jako sobě rovné a přiznává jim stejnou platnost a důležitost. Není to ale pasivita, nečinnost, ani lhostejnost nebo pýcha. Vyrovnanost neznamená, že je nám všechno jedno. Jen nebojujeme s tím, co nemůžeme změnit. Navenek jsme tedy aktivní a angažujeme se, uvnitř ale akceptujeme pocity, které daná situace nevyhnutelně přináší. Víme, že tyto pocity pominou a víme, že naše nepřipoutanost k nim eliminuje naše trápení na snesitelnou míru. Naše vyrovnanost ve vztahu k vlastnímu prožívání nám přináší nezávislost a ničím neblokovanou otevřenost vůči prožívané zkušenosti. Můžeme si vyrovnanost představit jako stav, který zažíváme třeba při loučení se s někým blízkým a drahým. V takové chvíli cítíme smutek, objímáme se, ujišťujeme se, že zůstaneme v kontaktu a přesto s porozuměním akceptujeme fakt, že ten druhý právě odjíždí a my zůstaneme sami. To je vyrovnanost. K rozvíjení vyrovnanosti dochází tehdy, pokud jsme se již naučili být k sobě i k druhým laskaví, soucítíme se sebou i s druhými a s pokorou, vděčností a bez ulpívání si vychutnáváme všechno dobré, co nám život přináší. Při rozvíjení vyrovnanosti se učíme, jak zůstat i v náročných momentech vždy aktivní a zapojení, moudře reagovat a přitom nedovolit emocím, aby nás převálcovaly nebo strhly k nějakému neetickému chování. Učíme se přitom nelpět na jakýchkoliv představách o tom, jaký bychom my sami nebo druzí měli být a místo toho akceptovat vše, co se v nás právě reálně děje. Zbavujeme se všech příběhů o já. Tak rozvíjíme vyrovnanost. Dodejme, že mechanismus, díky němuž 4 vznešené postoje umožňují s porozuměním akceptovat všechny naše emoce a eliminovat zároveň všechny egoobrané mechanismy, nebyl v západní psychologii donedávna vůbec znám. Kognitivně behaviorální terapie vyzdvihovala donedávna jako v podstatě hlavní mechanismus změny v psychoterapii kognitivní přehodnocování. A teprve s příchodem mindfulness-based přístupů si transformování emocí způsobené jejich všímavým uvědoměním a přijetím získalo pozornost západních vědců. Nyní je však akceptace jako svébytná strategie regulace emocí ve vědě velmi žhavým tématem a je zkoumána teoreticky, ale je také stále častěji využívána v psychoterapeutické praxi. A rovněž všechny čtyři vznešené postoje jsou psychology a dalšími vědci v současné době intenzivně diskutovány a zkoumány. K měření každého vznešeného postoje je k dispozici nejméně jeden validizovaný dotazník, což je v psychologii v podstatě základní předpoklad pro to, aby daný postoj mohl být v praxi zkoumán. A také neurověda se vznešenými postoji zabývá. Neurovědecké poznatky mimo jiné ukazují, že vznešené postoje nepředstavují jen chladné myšlenkové zpracovávání prožívaných situací. Nejsou definovány jen tím, co si v dané situaci myslíme. Zaujetí jednotlivých vznešených postojů lze vysledovat jako konkrétní aktivitu v konkrétních částech mozku mimo šedou kůru mozkovou. I v mozku lze tedy vidět, že vznešené postoje mají sílu transformovat a tišit nepříjemné prožitky díky jejich přímému vlivu na oblasti mozku, které řídí naše emoce. A lze předpokládat, že o nich ještě uslyšíme. Více se o akceptaci a vznešených postojích můžete dozvědět v knize Všímavost a soucit se sebou, anebo když propátráte a zkouknete další videa na tomto YouTube kanále. Děkuji vám za pozornost a nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.